Tak Davide, dneska to nevyšlo, ale jaký ten zápas byl proti Brnu? Bylo to hodně těžké, Brno hodně bojovalo a měli jsme určitě vyhrát. Adame, gratuluji k vítězství, jaký máš poslední pocity, jsi nejlepší hráč utkání ještě ke všemu. Je to super, chtěli jsme od začátku zápasu, jsme chtěli vyhrát a to jsme taky potvrdili, hráli jsme svoji hru a soupeře jsme k ničemu nepustili.